vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude Jelly Bean Challenge. Já se na to moc těším, sice ta vanilka je hnusná, ale nevadí, to nějak přižem. My si to vlastně nasypeme do takové mističky a mám tady dvě dobrovolnice. Ahoj. Ahoj, Segra, kamoška. Kanály vám hodím dolů do popisku a užijte si video. Jestli by vás zajímalo, tak jsme to koupili v Lidlu za 40 korun, ale netěším se teda na tu vanilku. Ta je mega hnusná, ale jsou tam jenom ty jakož dobrý, že jsou ovocný, že tam ano, ale některé nejsou vlastně tady ty dobrý, ale některé jsou hnusný, protože nám nějaké ovoce nechutná. Třeba například ta vanila. Ano. Takže jdem na to, užijte si video. Ale protože jsme to nasypali do misky, kurva. Ale u mě prostě slova nebudeš říkat. No. Mám takové misce. Jako ty jelly beans. No. Takové misky. Teď vám řeknu. Toto je kofula a ta je nejlepší. Podle mě ano. Takže jdem na to a vlastně bude to o tom, že vlastně budete si to držet nebo si to tady položí. No, vlastně, že budeme to ode mě po Lucku nebo od Lucky. Dobře, tak ode mě po Lucku. Vlastně já vlastně zavřu oči, otočím se a vezmu si jednu, dám si ji do pusy a musím uhodnout. A nejprve my ji ukážeme na kameru. Ano, aby věděli. No ale my tam nemusíme vědět. A uhodneme, jaká je to vlastně chuť. A tady máme ty příchutě. Ano, takže vlastně holky budou kontrolovat, jestli jsem to řekla dobře. Jdem na to. Ok, ale jako první jdu já. Takže. No tak já Dej mě to, já to ukážu do kamerky. to takováhle. Tak, to můžeš. A si dáme takhle. Jo, tahle. Víš? Mirku. Co bys chtěl to víš? Nebo ne, Malina. Tady takhle, raspberry. A to nevíme, co to znamená, takže... Nemám pocit, že raspberry je ne. Rybíz. Rybíz. Nebo něco takového. Tak asi Jdem. no, tak jsem to neuhodla, takže teď Dej. a raspberry to není malina. Tak můžeš. Dobře. Takovou to má? Otvorím se, tak se na to... Počkej. To je... Už můžu? Jo. To bys měla poznat podle Pomeranč. Citrus. Ano, citron. Počkej, pomeranč tu není. Citron. Tak, teď já. Teď to vidíme úplně. To je stejný jak ty žvíkačkou. Takže dej. Takže ona si vybrala takovou. To poznáš, Lucko. Ona si právě vybrala vanilku. Se nemá. Počkej, uděláme si takovou misku. No, dones misku. Dones nějakou misku, třeba nějaký talířek. Ano. Takže mezi tím budu já. A budeme to mít tady, protože to Haló. No. Jo, To má? Jo. Můžeš. Znáš? Máš chuť? Jsem dobrý. Co by takhle? Vanilka to není. Ne. Venečku ty nemůžeš. Já bych řekla ten brosker. Myslíš, že mu můžu dát? Pejach. No, Betninka to taky snědla, tu vanilku. Jo, ona to snědala, ona to namanějí. Pejsek si taky dá. Jak se mu to přilepilo. Tak, to dělí, ty jdeš ty. Já bych řekla, že to je tady ta borůvka, ta pejach. Tohle vyhodíme. To je teda brosker. Takže to Máš pravdu? Já mám jeden bod. Teď dej. No, tak to máš, to poznáš. Ale je to jaksi trošku lomené. No, To už předtím prostě snědla. No poznáš, to měla minula. citron. Jo, jde to cítit. Já si vezmu kníčuka. No, tak teď jde Lucka. Máme takovou. Dej mě.
to pozná, ona to má ráda. On co ještě? Já mu to dej celé už. A já nevím. Ale to byla Benny Malina nebo jahoda? Ne, to je bubble jam. Bubble jam. Nafukovací. No, žvíkačka taková. No, tak já to dělám. To uhádne. Jo. Jsem si vybrala pouze. Jo. Jo. Tak teď jde. Kozlé měl. Je? Takhle. Teď tady to bude stavit. Víš? No to cítím. Vanila ne, že? Mám láčené. To určitě. No, nevím. To je to. To jsem měla já, to je ta broska. Ruské. Můžu já? A míchám. Dobrý. No tak to uvolníš. Ale to má? Pea. Ne, to No. jsem měla minule. Tady tohle. Tady to Bubble jam. To mám zase. Ano. Že jsi to neodlála. Musíte chodit tak k té kameře. A ne, jako nebudeme jako říkat, že to uhodne a tak. Ale Si to. jo. Tak teď Dinda. Nemám. Vždycky bys mohla uhodnout. Já si tím limetku. Musela jsi to říkat, Leo. Jenom tam ještě měla limetku. Je to podle mě jak citron. Je to limetka. Já jsem někdy limetku. Teď jo. Ona je lepší než. Je taky ta. Je to tady, co to? Jakože to sňátý. A to Apple je hnusný. To je limetka. Co to? To je poznatá limetka. No tak já. A jako tak dobré. No. Jo. To na to. Bene, ne. Vanilu tu měla tam ona. Zatím. Ne, počkej. To bych řekla, že to je broskev. Broskev? No tady to pea. Ne, to byla limetka taky. Ano, to bylo zelené, ale to byla limetka. Bylo to zelené. To Bylo bylo to světlo takové. zelené. To je limetka. Bylo to Počkej. takové. To byla limetka, Leo. Ne, to má jinou chuť, to muselo být Apple. Ne, To mám. Tak zkus Apple. Ale podle mě to bylo to. limetka. Ale vím, že to bylo světlé, takže to nemohlo být takové, jak to je tmavé. To nebylo ani jedno. Ale bylo to zelené, bylo to takové. Pineapple to můželo být. Pineapple je keré, ale. Asi toto. Ale žluté to nebylo. No to ne, to bylo tohle, a to je limetka tahle. To je jedno, holky, neřešte to. Ale to není ono. Limetka chutná jiná, to To bych taky poznala. nechutná jak limetka. A Apple to jsem taky určitě neměla. To taky nechutná jak limetka tohle. Taky ne. To je jedno. Jo. Tak ale Hej. Tak. Oh. Ty máš blbé štěstí. Oj. To byla jahoda. Ale nevadí. Ne, to bylo pea. Ne, to bylo. Ne. Ano. Bylo to. Dívej, to je tma. Nebylo to cherry náhodou. No, to je možná. Jestli to bylo toto, tak je to toto. Aha. Tak teď já. Co to bylo? Toto. Teď já jdu Ne, holky. tady toto. Jako, mě to chutnalo, jo, trochu kyselé, ale chutnalo mi to, ale já jsem měla ještě půlce tu limetku a to bylo mega hnusné z tu limetku. Tak čekaj, to je něco.
cherry chutná skoro jako fola. Já nevím. Nevíš? Ne. Apple. Aha. Tmavě. Tak Apple to nemá ani skoro žádnou chuť. No tak to dělá. Je to takový, já si počkej, já si kouknu, co to je. Co to je? Tady toto podle mě ne. Není to tady toto úzko. To vypadá. Ano, to Ano. Takže jo, já vím, co to je. Taky. Tak má to vidět. Ano. Víš? Jsem. Víš? Podle mě to bylo něco toto. Ne. To je cherry. Tak, Počkej, ale já jsem minule měla cherry a to chutná úplně jinak. Okay. to je jedno. Si záleží. To chutná jinak. To nemohlo být cherry. Tohle je cherry. Jako fola. To musí být tady to raspberry. Ale bylo to tohle. Ano. Dívej. Toto je tady tohle. Tohle. Počkej. Toto je tady toto. A tady k tohle je tady tohle. No, ale to jsem A tady teď toto měla, to mělo je jinou chuť, to toto. bylo trošku kyselější. A toto je toto. Takže to Počkej, dělat ty cherry, počkej. protože to bylo nejtmavější. Já mu dám trošku, jo. Jo. To bylo toto. To má úplně stejnou chuť, tak to předtím. No tak to je jedno, tak teď já. Prostě budeme hádat. No, tak to by znalo hodnou jako. To je zrovna, není to vanila, ale je to druhé nejhnusnější. Pojď. To je broské. No, tak teď Lucka. To je hnusný. Au, co? Tahle. No, jdeš. Takže my si dáme ještě poslední kolo. Ještě poslední. Ještě naposledy, protože už je to docela dost dlouhé. Víš jaké? Blackberry. Někdo zvoní. Stopnem to. Takže teď poslední Víš, kolo. co to bylo? A jdeme Blackberry, ne? Ano, Blackberry to bylo. No, tak dobře, teď já. Ne, už ne. Meníku už ne. No, takže takhle. Já mám pocit, že to bylo limetka. Citron. Citron. Ano, No, tak to je jedno. citron. To je chutná. No, tak teď ty. No, bez tam nemůžu. Jo, můžu. Teď. A má tady toto. A ty máš smlouvu teda. Co? Máš smlouvu. Je to vanilka. Ne, to je to druhé. Jak jsem tě říkala. To je ta bruskev. Ano. Teď Lucka naposledy a už to ukončí. A už bude konec. Tak to minimálně 5-6 minut. Maximálně teda. To nechci jak extra dlouhé. Tak. Ty jsi to zaměnila. Ne. Ne, Ne, já jsem slyšela tu misku, jak to tam to hrče. ale ne. Já jsem chtěla, já jsem vzala akorát Ano. cherry. My jsme si vzali cherry. Mně se zdá, že tohle já zaměnila. Ne, já jsem si brala cherry, ukázala jsem to a to. Mám to cherry, dobrá. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, když tak dejte Like, nebo odběr a ahoj! ahoj!